Česká filmová a televizní akademie uvádí nominace na výroční ceny Český lev. Amerikánka jako taková je příběh dívky, která na své cestě překonává dětský domov, pěstounskou péči, pasťák. A v tom podání divadle ve filmu jsme vzali opravdu tu kameru mezi herce do jejich intimního prostoru. Jako toho diváka vzít někam, kam se na divadle nedostane. Parchanti. Ta forma vytváří další téma, kterým je, co všechno se skrývá za tím, když jeden člověk druhému vypráví svůj osud. Už nikdy neuvidím Ameriku. Minisérie Božena zachycuje život Boženy Němcové od jejich 17 let až do její smrti v roce 1862. Božena. To jméno jsem si vybrala sama. Věděli jsme, že nepůjdeme od narození Boženy Němcové, protože se toho ví zkrátka příliš málo. Pokroková žena tvoří pokrokové muže. Úplně největším zdrojem nám byla její bohatá korespondence, která je dochovaná a díky tomu máte jako nepřeberné množství inspirace. To mám žít podle očekávání druhých? Kdo by pak byla Božena? Případ Troubal je takový typický 90-kový příběh. Před revolucí mě zavřeli pro víru. Teď to chtějí udělat pro statistiku. Šlo o kariéry, o postavení. Bylo potřeba uspět z nuly na 100 hned. Namotáme policajtům hlavu, jo? Dělo se to lecakýma cestama. Nějak okolo vás mizejí lidi. Ten obraz toho arrogantního zla, který se jako naprosto suverénně obhajuje, si myslím, že to je to, co okolo sebe vidíme, čím dál tím víc. Nebudu mluvit bez svého právníka. Nejste obviněný. Zatím. Vlastně máme tendenci už to přecházet, protože když se někdo arrogantně obhajuje, tak asi má pravdu a asi ho necháme být. Vážně? Český lev 5. března na ČT1.